Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Takže ahoj Hani, já tě vítám u nás v Mergado studiu tu na e-commerce expo. Ahoj. A poprosím tě, kdyby jsi se představila, kdo jsi, za jakou společnost dnes tu jsi. Takže mé jméno je Hana Horvátová, jsem tu za Heuréku, českou i slovenskou. Stánek na expo máme i společně s Arukrešo, který je vlastně maďarský cenový porovnávač. A já mám na starosti na Heuréce podporu pro e-shopy. Mm-hmm. Keď takto úzko vlastně spolupracuješ s e-shopmi, dokážeš nějak porovnat tu sezonu 2017, jakou má za sebou Heureka? Je určitě asi důležitý říct, že celá e-commerce v roce 2017 rostla. Je to meziročně až o 18%. Celkově zákazníci v e-shopech utratili přes 115 miliard korun. A e-commerce má vlastně v retailu už 10% podíl. Mm-hmm. Takže dá se povedat, že je naozaj úspěšný rok. Řekla bych, že ano. Čo rok 2018, čo Heureka chystá, na čo se můžu e-shopy těšit? Mm-hmm. Určitě se můžou e-shopy těšit na novou Heuréku. Děláme zcela nový design a chceme být co nejvíc responsivní. V tuto chvíli už máme nový uživatelský účet a pracujeme na novém detailu pro obchody. Máte už aj nějaké odozvy třeba na tu administrativu, jako to vyzerá? Jsou e-shopy spokojné, alebo zatím se ještě nedá povedať? Zatím se to ještě nedá tolik říct, protože jsme to vyslali zatím jenom mezi asi 10 e-shopů. Ta zpětná vazba je zatím pozitivní a budeme na tom dál pracovat. Takže počas roka se budou tyto změny nějak projevovat postupně? Určitě, přesně tak, chceme to nasazovat postupně celý rok. Počas roku 2017 vlastně overené zákazníky prošlo několikými změnami. Plánujete nějaké vylepšení i na rok 2018? Prozatím analyzujeme čísla po právě nasazení nového dotazníku a v tuhle tu chvíli ale větší změny neplánujeme, jenom nějaké lehčí úpravy právě po té analýze. Ještě bych se vrátila k tomu zvládu Heuréky. Týká se to i slovenské, i české Heuréky? Ano, určitě. Vím, že na české Heuréky jste nedávno vlastně nasadili výdajné města, že jsou vlastně jejich vidno rovno při produktě. Mm-hmm. Plánujete to aj na Slovensku zaradit? Plánujeme a bude to zhruba, bych řekla, na jaře, ale chceme to nejprve naplno nasadit na české a pak už i na slovenské. Budeme o tom určitě informovat na blogu, v mailingu a tak. A e-shopy vlastně tuto funkci mají automaticky, nebo musí si někdy něco zakliknout, aby se to při těch produktech zobrazovalo? Musí nám to předat v XML souboru pomocí tagu Delivery, který je právě pro ceny dopravy, ale nově tam můžou zadávat i tyto výdejní místa. Mm-hmm. Nedávno jsme na našem blogu písali článok o párování a odparování produktů. Ako to probíhá? Vím, že oblečení je vždy taká žhavá téma, tak ako to je právě například s touto kategoriou a párovaním produktů? Jaký je tam ten proces? V tuto chvíli, pokud e-shop změní třeba název produktu nebo URL produktu nebo název kategorie, tak dojde tedy k odpárování toho produktu. V oblečení bohužel ten párovací proces může trvat 1 až 3 měsíce. Je to z toho důvodu, že tam je hodně moc variant těch produktů, ať už oblečení nebo velikosti, barvy a tak dále. A je tam hodně i e-shopů, kteří to vlastně nabízí, tu módu a oblečení. Je něco, co ten e-shop může urobiť, aby byl taky co nejvíc nápomocný tej Heuréke? Určitě se držet naší specifikace, kterou pro oblečení máme velmi dobře zpracovanou i pro jednotlivé ty varianty a co nejméně měnit ty názvy i produktů, i kategorií. Nevím, či u vás se nějak rieší taká relativně žhavá téma pro e-shopy, a to je GDPR, tak připravujete se i vy nějak na tento nástup? Určitě se připravujeme, ale bohužel v tuto chvíli zatím moc nemáme ještě žádný výstup. Nicméně každý týden probíhají schůzky o tom, ať už z pohledu ověřena, košíku, ale i uživatelského účtu na Heuréce.
Takže Heureka košík vlastně bude muset být tiež nějako ošetrený a tam plánujete třeba ještě nějaké změny alebo vylepšení alebo momentálně to fungování? To fungování momentálně neplánujeme měnit, ale určitě z hlediska GDPR budou potřeba některé změny zavést. A máte Heureka košík aj například v Maďarsku alebo na nějakých těchto vyhledávačů vám? Ano, i na Eurocrasho je, není to Heureka košík, ano. Ale je tam tato platforma taky k dispozici. Super. Tak je něco, co je také špeciálné z tvojho pohledu, na co se e-shopu můžu těšit, alebo případně máš nějakou radu, keď se na vás obracují s nějakým problémem, ako třeba urobiť ten proces z ich strany čo najviac presný pre vás, abyste mohli reagovat? Určitě se držet naší specifikace, doporučujeme si pročíst i nápovědu, anebo využívat marketingové nástroje, jako je třeba Mergado a tak dále. Super, tak já ti děkujem za rozhovor a ještě prajem příjemný den na e-commerce. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.